Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Wow, takže čas lidi, vítám vás v nové videa, kde se hrajeme hru Cat Mario. Je to vlastně Mario, ale tvůrcům asi šlo pouze o to, aby se hráč té hry co nejvíc nasral. Myslím si, že můžeme začít. Dáme, to je určitě japonský hra, to je výborný. Tuhle hru už jsem několikrát viděl u youtuberů, ale zde si nepamatuju, kde jsou jakoby ty prostě chytáky. Tyvo, co to bylo? No tak tohle si třeba zrovna nepamatuju. Lel, chcípni, dobrý. Co to je? Klik, už jo. Easy, nahoru. Aha. No nic, dobrý, jdem hrát. Tak, teď se o to opřu. Výborný. Ty vole, já jsem keket. Fajn. Tak teď už budeme hrát vysoce kvalitně, musím hrát jako... První si. Jo, co to je, ty vole, a myslel jsem, že jakože už mě to zabilo. Wow. Aha, tak ne. Já se bojím, že je to zabije, Ty vole. Piči. Už mám poslední život. Jak to? Fuck you. Jolo trolo. Já jsem toho přeskočil asi Ichthylioza monstróza do piče. Omám se tohleto video, bude fakt sprostý, protože to se jinak hrát nedá. Jo, nice and easy, já jsem to přeskočil. Výborný. Já jsem jdu zabít. Počkej, máme jsme z života v mínusu. Jak to? Well, shit happens. To jsem chtěl. Ty vole. Tak jo, teďka vole, dělej vole. Piče vole, kurva, to je seru vole. Já jsem to zase zapomněl, co je tam? Do prdele. Tohle kolo udělám, vole, tohle kolo uděláme prostě, no zdar. No, vykuš si péro znova. Easy. Ha, jo. Jsem to dokázal. Tohle mě určitě zabije ta houba, takže tam nejdu. To je jako i přes tu houbu, že ji nechci. Mě nějaký zabije. Dobrý. Že by prostě, jo, checkpoint. Fuck you. Jo, tady vím, co je, tady nesmím dolů, protože to si... Ježíš, ona jela i tady to, no tak to můžu rovnou podívejte, zase kurva do piče stane, no spadni, vole, pan Charte. Ach jo, se jdu zabít. No nic, -7 život. Žum. Ne, už zase se mi to stalo. Spadni ty, blbá kočko. Ach jo. Ten level prostě uděláme, teda musím nějak to vycandit. Ne? Jseš prdele, ty vole.
je sračka, vole. Tady skákej, vole, ty tlustý, hnusný, bílý prase. Nesnáším bílý. Čo, vole, chcípni. Ten mrak je zlej, to vím. A teď něco tady na mě spadnou, ty prasata hnusný. Cože, jak to, že jsi si nuhl? Ty hnusná, tlustá, bílá kočko. Musíme to nějak dokázat. Ne. Dožit. Minus 12. Really? Minus 12, vole. Teď. Dobré. Ne, teďka já se zabiju, že tam tak chujovina hnusná. No jasný, já si to pamatuju, ale nevím, jak to mám udělat. Jo. Výborný, že bych to dal. Tell me. Jo. Ty. Druhý kolo zkusíme. Zkusíme druhý kolo. What the fuck happened? Co si dá šepku, vole? Kretén do prdele, tlustý, vole, kočka. Jo, člověk je to zabije, ne? Prašivka. No jasně, to víš, že jo. Otrávil jsem si péro, nebo já nevím, to co se stalo. Že jo. No vlastně, ty to strč domů. To je zajímá. Kam jsem se to dostal? Řekněte mi. No jasně. To víš, že jo. No vole, jako co mám asi dělat? Jo, to... That makes sense. Jo, tady. Ten level už asi jen tak nedáme. Jež ne. Ježiši. Anime bullshit kuřpérník. Tak to zabiju. Ne, haha, on všechny zabil, jako zabije určitě i mě. Nezabije, já to chce skill. Tady určitě něco vyletí. Já to věděl. Něco vyletí znova. Tak tady. Hej, můj velký táta blbec. That is offensive. Ty vole, co to je za hru? Piči, vole. Jaký mám v kundismus. Ty seš pojeb, mámo. No jasně. To víš, že jo, vole. No. To is offensive. Piči, to hra, vole. Co to vysral? Jo, ne, jo, no. Jo, ne, jo, zabije. A mě nezabijej, ušetří mě. Klid. Co? Ne, ježiš, já se jdu zabít. Ne, no jasně, no to že jsem se šel, vole, zabít. Do smířiti. Ach jo. Come on. Kill them all. Jo, a jako co jsem měl asi udělat, jako jít mu vyhlit péro, nebo co? Tak jo, to se jí 3 pokusy a pak na to sedu. Ne, do 30, teď mám minus 30, až budu minus 30, tak už na to dlabu.
No dobře, no tak jsem čůrák, no tak jsem čůrák znova, vole. Zase dojebal. Tak jo, předposlední pokus. Poslední pokus. Ne, já jsem viděl, že se to stane. Tohle by bylo k dnešnímu videu všechno. A doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odebírat kanál, no všechno to znáte. Tak se mějte a